Sčítání a očítání dvojciferných čísel, strana 38, cvičení 3. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy, k jízdnímu řádu vytvořte další úkoly a vyřešte je. Takže tady vidím jízdní řád, tak abych se v něm trošku vyznal. Blatná, Krasov, Josefov, tak to budou asi stanice. A tady je příjezd, to znamená, kdy ten a teďka autobus nebo vlak, a tady se píše o vlaku, takže vlak přijede do stanice a chvíli čeká a v tuto dobu, v tento čas ze stanice odjíždí. Dobře, jdeme se podívat na úlohy. Úloha A. V kolik hodin odjede vlak z blatné? Tak najdu si stanici blatná a odjede, čili hledám ve sloupečku odjezd. Výborně, je to v 10.05. 10 hodin a 5 minut. Takže z Blatné odjede vlak 10 hodin 5 minut. Je to tak? Výborně. Bčko. V kolik hodin přijíždí vlak do Krasova? Zastávka Krasov. Příjezd, to je ten první sloupeček, 10 hodin 30 minut, čili půl jedenácté, 10.30. Je to tak? Výborně. Za C. Kolik minut trvá cesta z Blatné do Krasova? Čili z Blatné vyjel 10.05. Tady odjel a do a přijel v 10.30. Takže jaká doba mezi tím uplynula? Udělám to jednoduše. Hodiny jsou stejné, takže použijí jenom minuty a od těch minut vyšších odečtu nižší. 30 minus 5 rovná se 25, čili cesta z Blatné do Krasova trvala 25 minut. Je to tak? Trvá 25 minut. Výborně. No a teďka, kolik minut trvá cesta z Krasova do Josefova? Tak to musíme najít. To jsme, tady jsme použili to, co jsme předtím vyhledali u A a u B, ale tady si to musíme najít znova. Takže z Krasova do Josefova. Krasov, odjezd 10.35, 10 hodin 35 minut, půl jedenácté a pět minut a vlak jede a jede do Josefova a tam přijede, no, až v 11.45, čili ve tři čtvrtě na dvanáct. Tak, jak mám ale nyní zjistit tu délku, protože tady jsou jiné hodiny a tohle ještě počítat neumíme? Hele, já to udělám jednoduše. Mezi 10.35 a 11.45 je celá hodina a to je 11.00. Takže já si dopočítám od 10.35 do 11.00 a od 11.00 do 11.45. Takže, hodina má kolik minut? 60. Takže než napočítám do 60, mám 35, chybí mi tam 25, takže 25 minut trvá do 11 a po 11 do 45 je těch 45. Takže plus 45, to dáme dohromady, 25 plus 40 je 65 plus 5 rovná se 70. Takže Cesta z Krasova do Jozefova trvala úctíhodných 70 minut. Je to tak? Ano, a výborně, tady se to počítalo podobným způsobem. Takže vy můžete nějaké další úkoly, třeba zjistit, jak dlouho trvá cesta z Blatné do Jozefova. To by mohlo být docela zajímavé. Nebo, a to by mohlo být ještě zajímavější, si vzít jízdní řád vlaků nebo autobusu, které jezdí ve vašem okolí a můžete zjišťovat, jak trvá dlouho cesta z jedné zastávky k druhé někde ve vašem okolí. Tak se dejte do práce.